Kolo poslední, páté, finální. Medic, Blazauger, jakákoliv, Medigan a jakýkoliv meléčko. Já mám onu Bistu, neboli jak jsem si ji pojmenoval, Bista Jari Zimmermana, a ty máš co? Ubrso. Tak uhni, to můžu zabrat. No. Tři, dva. Tak! To začíná souboj, Medic! Ne. Já si na to... Ne! Míříš moc vysoko. Spalí se v slunce. Tak. Ale te stříkačky do světa. Tě nadroguju. Já tě nadroguju víc. Ne, já tady mám Medigánu. Ano. Já jsem si vzal Medigánu. Neplatí. Hloupý ekvip. Tak. Jsem plně připraven tě umlátit Ibrsoulem. Nevím, jestli to byla dobrá ta. Protože ona je pomalejší. Než to je jedno. Ani. Ne. A ne! Super, dostal jsem sochu po hlavě a přiletěl jsem půlku mapy. Taková je síla Jary Zimmermana. To ne. 3-0 pro mě. Jo. To je ztracené. Tak. Já jsem se o to ani jedno netrefil. Ups. Ne. Ne. Ne, proč? Pomsta bude sladká, doufám. Ne, don't kill me, I am young to die, ne. Mission ends in 30 seconds. No, ale. Nemám rád Medika, oficiálně ho nemám rád. Dobře, jsme nepřátelé, pane. Já jsem dostal pánvičkou kriticky, teda pánvičkou sochou kriticky po hlavě. Potřetí. Frakturu lebky. Pojď, já ti to... To už nestihnu. Hahaha. Ne. Vyhrál jsem. Ne. Takže, kolik to skončilo? Konečné skóre, 3 pro mě, 1 pro tebe a prakticky 1,5 pro tebe a 3,5 pro mě, protože 1 bylo remíza. OK, a na motivy Far Cry 3 se nechám zabít Tauntem. OK, počkej, musím si vzít nějaký dobrý. Prostřednímu pointu. Far Cry 3 jsem nehrál. Já taky ne, ale viděl jsem multiplayer. Dobře. Takže... Děkujem za shlédnutí týdle maškarády duelové série. Přiznejme si to, brutálně jsem dostal na prdel. A někdy příště. Zatím čau. Prohrál jste, pane. Zabírám vaší zemi, vaše statky i vaše ženy. Ha, ha, ha.